Naprosto schvaluju váš nápad rozehřát se po dnešku žhavými novinkami ze světa showbiznisu. Hned na začátku horký spor o českou Miss. Hezký večer. Místo toho, aby se na podzim konaly castingy na nový ročník, visí nad budoucností české Miss velký právnický otazník. Dosavadní ředitelka soutěže Marcela Krplová byla společně s výkonnou ředitelkou odvolána z funkce. Novou byla zvolena Eva Čerešňáková. Hned na to ale následovala žaloba. Snažila jsem se pro vás nejasnou situaci rozklíčovat. Tady je výsledek prohlášení obou stran. Tohle téma se týká i budoucích adeptek na titul české Miss. Předvádět spodní prádlo je totiž vždycky risk a je jedno, jestli je vám 20 nebo 40. Celulitída si totiž nevybírá. Vypadá blbě, ale nevybírá si. A kdo nemaká, ten se klepe, tedy tomu se to klepe. Teď to vypadá, že si na mole v prádle naposled svým pozadím zaklepala i Dominika Mesarošová. 8 Oscary oceněný film Miloše Formana Amadeus se vrací na plátno, ovšem v originálním provedení s živým orchestrem a sbory. Díky Topstaru můžete být u tohoto jedinečného zážitku i vy, všichni soutěživci na náš Facebook. A teď už novinky ze světa. Na bojardu na věku nezáleží. Každý, kdo stíhá po pevnosti pobíhat za paklíčem, může přiložit ruku k dílu. Nepostradatelným členem týmu byl i nejznámější český princ Jan Čenský. Petra Němcová zažila sílu tsunami na vlastní kůži. Její charitativní pomoc má tak už několik let jasné zaměření. Každoročním vrcholem pomoci zemím postiženým přírodními katastrofami je charitativní gala večer. Asi každý máme v rukávu nějaký ten karetní triček, co? Michal Nesveda je ale trošku jiná liga. Ti, co zažili jeho show, se dokonce nebojí označení český David Copperfield. A toho já vždycky žrala. Bohužel jsem se včera nedostala na koncert Briana Adamse, který se po 5 letech vrátil do Prahy. Pokud jste ani vy neměli to štěstí, tady rychlý průlet včerejší show. Hrálo se, zpívalo a dokonce i žádalo o ruku. A co chybí k tomu, aby byl dnešní večer dokonalý? Ano, doktor dokonalý. Na Primě už za chvíli. Krásný večer.